Takže já vás vítám u mého prvního videa a chtěl bych vás prosit mi o prosbu. Mně nejde spustit Atomej, mám tady trošku, no spustit mi ne, ale mi tam trošku buglej. Ukážu vám rozstavení. Tady mě normálně běží. Tady už ne. Takže kdyby mi někdo pomohl, tak jsem mu moc rád odvětšen něco bych mu dal. A kdyby ne, tak prodám ten účet s věcma. A tady vzal nějaký tady věci. To by mohlo být dneska tak všechno. A se s vámi takhle loučím a snad se to nějak vyřeší. Děkuju.